Skvěle. Teď už jen stačí využít příležitost. Pusť hněv z tvého srdce ven. Obi-Wan tě vycvičil dobře. Nebudu s tebou bojovat. Děláš hloupost, jestli se nechceš bránit. Tvé myšlenky tě prozradily. Máš v srdci i dobro. Je to boj. Nemám žádný vnitřní boj. Neodvážil ses mě zabít předtím a vím, že to neuděláš ani teď. Lehkomyslně podceňuješ sílu temné strany. Když nebudeš bojovat, čeká tě neodvratně smrt. To si dřív netušil, že máš sestru. Tvé myšlenky se teď upínají k ní. Obi-Wan ji kdysi dávno ukryl, ale to jí dnes už nezachrání. Dostanu vás oba. Když se k nám nepřidáš ty, možná to udělá ona.